dva krasavci ze Seky a Pan, který k nám docestovali časem, se dá říct, z roku 1996. Jsou to ty menší verze, ještě se dělá ta velká v bílém provedení, pětipalcová, a tohle jsou čtyřpalcovky. Pěkný RCčka, akorát do ruky. Jištěný lockbackem, zpevněný masivníma boustrama. V tomhle případě je tady mikarta, tady je kombinace mikarty a zřejmě laminovaného dřeva. Čepel Aus 6M. V té době naprostá špička v ocelích. Seky a Pan jelo na Aus 6C. Pamatuju Spiderka, že Endury, Deliky, všechno bylo v té době, ještě dřív z Aus 6ky vyrobeno v Japonsku, v Seky. Jsou to krasavci. A hlavně tady je to poučení z historie, který platí ve všech oborech. Že je dobrý znát historii. Aby byl člověk připravený na budoucnost.